Takže čus, jsem John Melon přezdívaný Tomáš Božazem, tomu, že se tak jmenuji a vítejte na kanále Tomáš Božar. Dneska si asi co probereme. Představte si, že tenhle vlog bude vlog 6. John Melon. Melon. A abyste věděli, to bude chvilinka, vydržte, to nebudu střídat. Mám to jenom mokré. Ale čus. No, co bychom tu probrali? Já nevím, proč jsem si zrovna vybral John Melon. Možná protože je Melon. A nevím proč John. To je jedno, John Melon. Dneska je středa. A chtěl bych vám oznámit úplně hustou novinku. Největší turnaj v Ostravě. Tam za mnou, jak vidíte ty dveře, tak tam za těma stěma někam tam vzadu je hřiště, kde bude největší turnaj v historii Ostravy. Kolik tam bude týmu? 56. Jaké země? Jestli si to pamatuju, tak tam bude Slovensko, Polsko, a Češi, tady náš klub fotbal a zbytek si nepamatuju. Jestli tam něco bylo, tak sorry, fakt nic nevím, ale 56 týmů. Fotbal. Ty vole. Ty já už bych si měl naučit stát. Mimochodem mám nový šátek. Pojď sem. Ty mám klíče na sobě. John Melon. A nejde moc vidět, protože když jsem si to přepl na kameru, když jsem si kameru přepl na natáčení, tak se mi to stmavlo. John Melon. Ty vole, jede autobus. Čus. Co tu asi říct? To přežije. Jep. Hej. Melon, co s ním uděláme? Aho. Vydržíš opět strpení. Já mám celý obličej mokrý. Ale bože. Pomeranč na to. Pomeranč. Ty vole, on mi spadl. On mi spadl. Co vznikne, když dáme citron do melounu? A do prdele, rodiče mě zabijou. No nic, tak já si to pokusím nějak přežít a asi čus.